Ale lidi, já si myslím, že to ukončím teďka, není to nic, co bych mohl točit hodinovýho. Takže příště budu pokračovat s tímhle tankem. Však mi to v komentářích připomeňte, že to 40 minut, to je vážně moc. Tak. Jo, jinak přezdívku moji máte tady, tak můžete, když tak to. Si mě přidá a video vyjde dneska, tak žádám, abyste se připojili do mého týmu, prosím. Už tady jsme dva. Potom budeme tři, že se přidá ještě můj kamarád. A budeme potřebovat třeba ještě čtyři lidi. Tak, prosím, jestli někdo můžete, tak děkuju. Tak, zatím, čus.